Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám pilu od Maflu. Takhle na první dobrou to vypadá jako úplně klasický kocour, nebo maflík, vlastně tady to Mafl, tak maflík, ale úplně obyčejný Mafl to není. Začnu tím, že velikost je jako klasická 55, ale tato pila má 185 kotouč a prořízne 6 cm nebo 62 mm, úplně přesně, i s vodící lištou. Jo, takže bez vodící lišty dokonce 65, plus nějaká rezerva tam je u toho. Takže to je první věc, že to je vlastně relativně malý maflík s velkým prořezem. Druhá vychytávka, která se mi tam hrozně líbí, tak je akumulátor, že ta pila už je v akuvariantě. Dá se teda koupit klasická síťová ale i aku. Mně se v tomhletom líbí aku, že prostě tesaři, nebo když děláte někde nějaký psíboudu, pergolu, tak většinou běháte prostě po té stavbě nebo po tom prostoru a chcete být mobilní. A to tady jde. Takže to je další věc, která se mi na ní líbí. A jedna z nejdůležitějších tak je vodící lišta. Jo, nacvaknete vodící lištu kapovací a už vám na pile drží. Já teď ukážu asi největší divízu té vodící lišty, že prostě mám nějaký prkno, palubku, cokoliv a potřebuji to rovně uříznout. Tak jediný, co udělám, tady to vidíte, že jsem prostě ve vzduchu, nebo držím to jenom v rukách, nemám to nikdy nic položeného. Máte rovnej řez. Jo, týhle kapovací ještě ten řez jsem udělal ve vzduchu, takže jsem tu pilu ani nemusel nikam pokládat, nemusel jsem si ten materiál pokládat a trefil jsem krásný rovnej řez. Pokud bych ten řez nepotřeboval rovně, ale pod nějakým úhlem, tak můžu tady třeba nastavit 25 stupňů. To jsem udělal tak, že jsem tohohle jezdce poposunul, tenhle mi zůstává furt v rovině. A teď, když to chcete uříznout v tom úhlu, tak cvaknete jeden, druhý. A máte řez pod úhlem. Samozřejmě jde to dohnat do extrému a ještě to naklopit takhle, třeba na 30 stupňů. Jo, a mám tu lať takhle seříznutou pod dvěma úhlama. A pořád jsem to zvládnul ve vzduchu, bez toho, abych si to někam něco musel pokládat, něco rýsovat, kreslit. Tak jsem to udělal takhle. Jo, takže tohle bych řekl, že prostě kapovací pila v tomhle tom hrozně pomůže, hrozně urychlí práci a funguje to výtečně. Jak jsem tady nastavil ty úhly, tak si to tady rovnou můžeme ukázat. Ta pila je, takže jednou rukou držím tady a ovládám spoušť, vlastně od aretu. Je to tam jako taková pojistka, ale je to intuitivní, takže zase tady mě to vůbec nevadí. Prostě člověk to jakoby od přírody takhle zmáčkne. Takže to je jedna věc. A další nastavení. Tady je ucho, za to můžete držet, když řežete třeba bez té lišty, jinak když už potom řežete s tou lištou, tak to chytnu většinou tady, jako za tu lištu. Ale tady je to, ten tvar je takový zvláštní, ale ona vám ta ruka zase krásně do toho sedne. A teďko tady otvírám kryt palcem. Když jsem na liště, tak ten kryt se mi otevře sám, jo. Jo, nemusím vůbec nic to, krásně se to otevře, ale když prostě potřebuju, tak otevřu tady. Jo, nikde tady nešmátram rukou, super. Další věc je, když zaberete tady za tu páčku, naklopíte na 45 stupňů nebo na jakýkoliv úhel potřebujete. Jo, zase palcem zaaretuju a je to. Když to potřebuju zvednout, tu pilu, kvůli zanoření, tak tady tu páku nahoru a teď jedu touhle a ta pila se mi zvedá kolmo. Jo? Jede kolmo nahoru a zase můžete nastavit určitý zanoření. Tady mám třeba takovou maličkou výtku, že tady nahoře stupnice se zanořením bez lišty, s lištou je takhle z boku. Já bych to teda osobně zase viděl radši opačně, protože vy s lištou většinou budete dělat s lištou, tak by se mi líbilo spíš z boku. Bez lišty, nahoře s lištou, ale detail. Jo? Myslím si, že to Maflu může prominout. Co se týče ještě zanoření té hloubky, tak když tu páku zvednu, tak teď jezdím v plném rozsahu
ale můžu si tady vzít zezadu imbus a tady je šroubek, který když povolím a teď to zvednu do nějaký určitý vejšky a dotáhnu a zvednu úplně a teď si jdu dolů, tak jsem si vlastně nastavil hloubkový doraz a ono mi to docvakne na tu hodnotu, kterou jsem tam měl utaženou. Jo, takže si tam můžete dokonce udělat takhle i doraz na určitou hloubku, abyste to nemuseli, když potřebujete zanořovat do určitý hloubky, tak udělat takhle. Když to zase chci otaretovat, tak teď to zamáčknu, dotáhnu, vrátím imbus dozadu a pila mi zase jede v plném rozsahu. Takhle tímhletím, touhletou pákou zaeretujete. Tak, čeho jste si tady dalšího všimli, tak když tu pilu takhle pustím, tak tady se mi rozsvítí světlo. Je to šikovný. Jo, je to takhle, když jsem to jako čet v katalogu, tak si řeknu světlo u pily, no, nevím, není to nutný, ale je to fakt dobrý. A je to dobrý z toho hlediska, že tady zase to si dáme, když tak potom detailní záběr. Tady teď vidíte, je to dobrý z toho, že když to takhle rozsvítím, tak tady krásně vidíte na zub pily. Jo, a vidíte to tady z pohledu toho, jak řežu. Nemusím se takhle jako vyklápět, abych viděl, kam ten kotouč jde. Jo, vidíte to tady prostě nádherně a ta pila to nádherně osvětluje, ten stříbrný zub. Takže zase bezvadná věc. Ještě si ukážem jednu věc, když tu pilu chci sundat, tak jenom tady takhle zmáčknu, popojedu trošku dopředu, tady zmáčknu a vysunu, jdem dozadu a sjedu z té lišty. A teď, když tu pilu naklápím s tou vodící lištou, tak ten kraj toho řezu mi vždycky zůstane tady na kraji té gumy. A když řežu bez té lišty, tak když bych ji naklopil, tak ten řez se mi jako pohybuje. Tak kvůli tomu oni tady mají udělaný to, že tenhle ten plastový ukazatel se hejbe společně s tím naklápěním. Takže tam, kde ukazuje ta ryska, tak bude vždycky řez bez lišty. A nemusím řešit, jestli nějaký stupně to mám nakloněný a podobně. Ještě když jsme u toho naklopení, tak tady ještě ukážu jednu věc. Tady jsou dva imbusy, na který se dostanete tady ze spoda. Nehýbejte s nima, mají to vyladěný dobře, ale tím se dá doladit absolutní nula. A je to udělaný zase na dvě, aby opravdu ta rovina byla tip-top. Jo, není to držený na jednom místě, ale když to zacvaknu, tak tady ta dosedací plocha prostě doklapne na obou stranách. Tady je i ten ukazatel toho úhlu, ten jde taky doštelovat, ale nehýbal bych s tím, mají to dobře odladěný. Tak, ještě co se týče té vodící lišty, tak to nasazení takhle zamáčknu a pila už mi tam drží. A ještě si ukážem, že taková specialita, že některé ty vodící lišty u konkurenčních značek mají takovýto téčkový držení, že tady je takový téčko a v tom ta pila jezdí. Tady Mafl šel trošku dál a udělal, tady vlastně zepředu vidíte jeden a tady druhý, takový Cčka. Jo, a plus ještě tohle vedení. A u té pily je z této strany vyfrézovaná plocha a z té druhé je taky plocha, tam není teda vyfrézovaná, ta už je z výroby, ale tato je frézovaná až vždycky na konci, až když ta pila je vyrobená, proto vidíte, že to není zatřený barvou, aby to prostě krásně sedlo. A tady se i chytne, ten zobáček mi chytne tu pružinu, aby tam ta pila se vracela. A je to prostě, jak je to zafrézovaný až po výrobě, tato drážka taky, tak vlastně máte jistotu, že to bude dokonale přesný. Takže tady se mi líbí, že to vedení té pily je z obou stran a drží to špičkově. Tady v té liště ten jezdec, tak to je přes takovou gumu textilní obšitou, to funguje dobře, jenom musíte to udržovat v čistotě. Musíte to jednou za čas profouknout prostě s tlačeným vzduchem, aby to dobře jezdilo. Jinak ta guma a tohle ten mechanismus dá se koupit i novej, jo, náhradní. Když tu pilu někdo používá 10 let, tak samozřejmě odejde to, tak se tohle to dá koupit.
Tato vodící lišta je označení KSSM, tu dostáváte většinou v základu k té pile, když si ji koupíte, ale dá se koupit ještě KSSML a ta má 770 mm řez, tohle je 400. Je to vlastně 400 mm řezu, není to dílka té lišty, ale délka toho řezu. Myslím, že bohatě to stačí, ale kdyby někdo potřeboval třeba OSBčka řezat nebo takový, tak může tu 770, to označení ML. Pozor na to, když by tam bylo označení jenom L, tak je to vodící lišta, která je ještě širší a ta by na tu pilu nepasovala, ta je určená na NFUčko nebo na KSS 80. Jo, takže pozor na to, ta šířka musí zůstat stejná. Tak, to jsme si ukázali kapovací lištu a ta pila jde dát i na klasickou dlouhou vodící lištu, když budu chtít řezat nějaký další řez přesně, tak hned si to zase můžeme ukázat. Tady mám třeba připravenou spárovku, tam si dám teda ještě svěrku, aby jsme si to líp zastabilizovali. Takhle přitáhnu. Vždycky si to přitahu, když dávám jenom jednu svěrku, tak si to přitáhnu vždycky na té protější straně, abych s tou pilou začal řezat. Protože tady jako takhle, když ji teď tady položím na lištu, tak vlastně teď bych si ji od tu lištu zvednul, takhle mi tam krásně drží. Tak u té oproti ponorné pile, tak tady musíte otevřít kryt, ale jinak potom už teď už mi to drží a už pila normálně jede a můžeme řezat. Jo, tady vidíte krásný řez. Jinak ty vodící lišty, tato je stejná jako maflácká. Jo, je to prostě z jedné fabriky, můžete použít i maflácké lišty. Ještě si tady ukážeme takový detail u té svěrky. Tu vodící lištu, když tam máte dost materiálu, tuhletu vzdálenost je dostatečně velká, tak vy tu svěrku můžete dát sem. Ale když by nastal problém a vy tu svěrku potřebujete chytit někde tady, jo, blízko toho řezu, tak tady u té vodící lišty jsou ty drážky dvě, akorát ta jedna je ucpaná touhletou, tímhletím černým krajem, ale vy ho můžete vyndat a tu svěrku můžu dát rovnou takhle sem, blízko toho řezu. Jo, když byste řezali něco kratšího, tak aby vám to šlo takhle. To, že to je tam ucpaný tím černým dorazem, má ten význam, že oni to nedoporučují, abyste to nedělali pořád. Jo, je to jenom v výjimečných případech, kdy potřebujete. Jinak se má používat ta drážka vzadu, dává to logiku, protože ta lišta je potom líp zastabilizovaná. Jo, proto ten plastový díl má vybrání jenom tady vzadu a tady vepředu ne, abyste to tam automaticky nedávali, ale dá se to udělat. Tak, teď tu pilu můžete koupit ve dvou variantách a jdem si rovnou ukázat v jakých. Je to buď KSS 60 takhle ve velkém kufru společně s kapovací lištou, a nebo se dá koupit jako K65, která je jenom v L-boxu nebo v T-maxu, jak to Mafl nazývá, a kapovací lištu k tomu dostáváte v papírové bedně. Dřív to bylo o tom, že ta pila v tom L-boxu a v označení K65 neuměla tu kapovací lištu, ale dneska už je to udělané tak, že i když koupíte samostatnou pilu bez té lišty, tu K65, tak už tu kapovací lištu umí. Takže ty pily jsou naprosto totožný, liší se to jenom tím balením. A jdem si to ukázat. Takhle v tomto velkém plechovém kufru tu pilu máte takhle sáček. Pila je tam i s tou kapovací lištou zrovnou nasazenou. Když ji takhle vytáhnu, tak teď tam vidíte prostor na baterku, nabíječku, kotouče, paralelní doraz. Ještě teď to mám udělaný tak, že baterka je na pile plus jedna je tady. A mám to tak na schvál, že když to tam takhle dáme a zavřu ten kufr,
tak ta rukojeť není úplně v prostředku, ale je u strany. A když to takhle zvednu, tak je to krásně vyvážený. Jo, takže proto ty baterky takhle. Je to pěkný plechový kufr. Přejdeme k tomu L-boxu. Tam je to teda označení K65 a ta pila je tam trošku víc nacpaná, ale vejde se tam, takže ten, kdo zase používá L-boxy, tak třeba to bude chtít radši takhle. A tam pilu vytáhnu, tak je zase odsávací sáček. Tady je už paralelní doraz nasazený, ten tam musí být nasazený, aby to tam šlo dát. Prostor na jednu baterku, nabíječku a tady je vlastně ten sáček. Když ji tam uklidím, musíte s tím sáčkem trošku zabojovat, ale jde to tam. Ještě tady se mi líbí, že tady už je zase ta EPP vložka, takže to je zase super. Zavřu a vodící, když to mám takhle prostě u toho vedle v papírové bedně nebo v nějakém pouzdru. Jo, takže tohle jsou dvě alternativy té pily. Jak už jsme si řekli, ta pila jde koupit ve dvou variantách, buď v aku a nebo v síťové variantě. A jsou tam takový maličký detaily rozdílný, který si rovnou řekneme. Aku varianta je pevný otáčky 4450. U té síťové varianty máte plynovou regulaci a tam dokážete udělat 2700 otáček za minutu až 4700, takže tam je určitý rozmezí. Druhý rozdíl je v síle kotouče, že u té aku varianty je slabší kotouč, tam je vlastně tělo 1,2 mm a síla řezu je 1,8. U té varianty síťový, tak tam je 1,4 síla těla kotouče a 2,4 síla řezu. Jo, takže na to pozor. Do té aku varianty můžete ten silnější kotouč dát, ale pozor, rozpěrný klín bude vlastně uší a ten řez bude samozřejmě bude to víc žrát baterku. V obráceně to nejde, do síťové varianty nemůžete dát slabý kotouč, protože by vám tam zadrhával rozpěrný klín. Ještě jsme si neřekli, že vlastně ten rozpěrný klín zajíždí do pily. Takhle ukážu opatrně, že máte kryt, ale ten rozpěrný klín, když není potřeba, tak se schová. Jo, je tam na pružině, zase za mě výtečná věc, protože dost lidí tam ten klín nechce, jako tesařů, a vyndávají ho, protože jim tam překáží. Tady prostě, když se překáží, tak on se sám schová, takže super. Možná si to zase ukážem v praxi a jdem si zkusit udělat zanořovací řez. A uvidíte, že ten, vlastně nejdřív jsou naskapovací věšty. Hodíme to na klasickou. Takže takhle odevřu a takhle, teď mám otaretováno a uvidíte, jak se dělá. Tady máte vlastně vidět, že se dá udělat i tohleto. Ten klín mě tam nepřekážel, schoval se a je to. Touhletou pákou se to krásně kolmo zanoří. Tak, ještě si ukážeme, jak se mění kotouč. První věc, co udělám, vyndám baterku. Jo, tady touhletou pákou vlastně zatáhnete, vycvaknete směrem dozadu. Vyzkouším, nefunguje, takže super. Tak, pak druhou věc, co tady udělám, tak zmáčknu teda ten čudl, tady z této strany, zatáhnu za tuhletu páku, tady si zase vyndám imbus, který tam drží, pilu si takhle položím a jo, mám zaaretováno, povolím, kotouč mi drží, jo, nemusím nikdy nic chytat žádným klíčem, vyndám imbus, teď si opatrně podržím ten kryt. Kryt bohužel musím prostě podržet, to v rámci bezpečnosti jako držet nemůže při výměně kotouče. A vyndám kotouč, vyndám podložku, jo, vracím kotouč zpátky. Podložka, aby mi tam sedla, má takovou hvězdičku, takže ona, aby vám tam zacvakla. Povolím kryty. Imbus.
ten dotáhnu. Tady ze zhora jenom zamáčknete, vrátíte imbus a můžete řezat. Jo, nacvaknu baterku. A funguje. Ještě vám ukážu jednu věc, že když, jak jsem si vynal tu baterku, tak určitě to je dobrý, ale když to odaretuju a zaaretuju ten kotouč, tak teďko mi ta spoušť nejde zmáčknout. Jo, takže je tam bezpečnostní pojistka i jako připravená od Maflu, ale já si tu baterku radši vyndám, bych si do toho náhodou nedal. Od té Akku varianty dostáváte v základu ještě ten odsávací sáček, který jsem tady používal. Když ho takhle z té pily sundáte a chcete ho uklidit do kufru a aby se vám nevysypaly piliny, nemáte je kam vysypat, tak tam máte takhle rovnou víčko, který je tady furt připravený. A když ho chcete vysypat, tak tady máčknu páčku a vyklepu. Jo, je to hadrový sáček, funguje to zase, to jste viděli tady, že ten bordel tolik nelítá. Ještě co je vlastně u té síťové varianty, ono to tady i tady u té Akku, oni to dávají k obou, ale tady u toho odsávání máte připravený i suchý zip na kabel, abyste si sem vlastně přichytli kabel, který vám jde z hadicí, když odsáváte síťovou variantu. Tak ještě ohledně té konstrukce, tak tady vlastně krásně vidíte to naklápění toho stolu, jak jsme si říkali, že ta pila řeže furt na kraji lišty. Tak vlastně je to díky tomuhle, že tam nemáte klasický pán, ale tady je krásně vidět, jak složitý mechanismus to je, aby to takhle fungovalo. Jo, takže opravdu promyšlený. Takže to je ohledně této pily od Maflu ode mě vše, ale mám pro vás ještě takovou nabídku, protože já tu pilu mám hodně oblíbenou a ty velký plusy jsem poznal až při práci s tou pilou, nejenom když vám to tady takhle ukazuju. Takže máme tu takovou možnost, že když se nám ozvete, tak vám tu pilu můžeme půjčit na 14 dní, normálně si s ní udělat třeba zakázku, abyste si ji vyzkoušeli a opravdu poznali na vlastní kůži, co ta pila umí. A druhou věc, jestli se vám líbí to tričko, co mám teď na sobě, tak nám napište nějaký komentář pod video a my z těch komentářů jeden vylosujeme a ten dostane tohleto tričko. Nedostane teda tohleto smrdlivý země, ale dostane funglnový s tímhletím potiskem. Tak děkuji za pozornost a někdy do dalšího videa, nashledanou.